Tak dneska si něco řekneme o léčení, astrálním světě a komunikaci s jinými subtilnějšími formami existence, než máme my v této hrubé fyzické podobě. A výhodami, které z toho plynou, nebo spíš riziky, které nás tam můžou potkat. Védy, první věc je koncept duchů, je ve Védách běžně diskutován. Tady máme jeden z příkladů ze Šrimad Bhagavatamu, kdy Brahma vytvořil bhuty a pišáče, a tož Prabhupáda překládá jako duchy a šotky, nebo někdy se překládají jako satani a tak dále. Duchové subtilní bytosti, které většinou způsobují jiným živým bytostem problémy. To je vesměs. Ticho tam. A jsou nepříznivým takovým znakem pro náš život. Většinou ta slova, která jsou použité, je bhuta, pišáča nebo préta. V Garuda Puráni je celá část Garuda Puráni, která mluví o, myslím, že se jmenuje Préta Skanda, která mluví právě o vlivu tady těchto subtilních bytostí na lidi a toho, jak tomu samozřejmě předcházet a nějakým způsobem se tomu vyvarovat. A vesměs taky vidíme, že Ayurveda, když diskutuje různá pravidla pro lidský život, tak hodně mluví taky o aspektech, které, díky kterým bychom se mohli dostat pod vliv subtilních živých bytostí a proto je potřeba dělat určité úkony, aby na nás ty subtilní bytosti nemohly. Až do takových detailů, které jsou pro nás jako nás hrubiány, že ze západního světa, který nevnímáme úplně tyto subtilní věci, hned tak snadno a nevidíme v tom třeba ani rozdíl ve svém životě, ale třeba jako je umytí si nohou a rukou po prasádám, nebo si vykoupat po velké potřebě, nebo se vykoupat ideálně ve studené vodě brzy ráno po té, co vstaneme. Tak to jsou všechno věci, které ve skutečnosti jsou zdravé i z toho důvodu, že vlastně zbavují toho vlivu těch subtilních bytostí. Protože jeden z vlivů subtilních bytostí, které působí na člověka, je nemoc. A to můžou být nemoci různého druhu, ta největší, která je tady popsána, takže že se člověk zblázní. Většinou dostane schizofrenii nebo nějaký takový druh nemoci a má další ještě jednoho, dva nebo tři osobnosti, které projevuje různě, nečekaně a neplánovaně. Takže to je taky Ayurveda léčí tyto věci a mnoho nemocí a mnoho problémů, které člověk může mít, jsou právě způsobeny subtilními bytostmi a potřeba se zbavit jejich vlivu. Proto taky naše kultura je založena na kvalitě dobrá, na čistotnosti a na hodně kontaktu s vodou, která jako taková je velice očistná a dobrých zvycích čisté stravě, protože jak tady vidíme, duchy přitahuje nečisté prostředí, ve kterém se můžeme nacházet. Když osoba je závislá na alkoholu a žije ve špíně a na drogách a tak dále, tak to duchy přitahuje a naopak právě, nebo ne naopak, ale ještě k tomu, to může být inspirováno těmi subtilními bytostmi, že ten člověk je taky se cítí dobře v takovém prostředí. To znamená, ten duch si většinou chce v takovém prostředí, se cítí velice jakoby přirozeně a chce si užívat skrze tělo svého hostitele, můžeme říct, a tak ho inspiruje do toho, aby si dal ještě pivo, aby si píchl ještě jednu stříkačku, aby, jo, protože to je, Sohotra Maharaj to přirovnává, jako když se někdo dívá na nevhodná videa na internetu, tak si užívá někoho druhého, jak si jako užíváte dané aktivity. Ale stejně tak duchové si vlastně užívají tímto způsobem skrz to tělo někoho dalšího, protože princip ducha je, že má pouze astrální tělo, subtilní tělo, jak říká Šrila Prabhupáda, astrální tělo znamená mysl, inteligence a falešné ego. To znamená mnoho tužeb, mnoho pocitů, mnoho věmů, ale žádné tělo, skrze které by to mohli uspokojit. To znamená, že mají tendenci se vždycky přichytit na nějakého, nějaké další tělo, ze kterého potom právě tento požitek čerpají a někdy se dokonce může stát, když je ta osoba mentálně slabší nebo má narušenou psychiku nebo otevře se nějakým způsobem, nějakým jednáním právě tomu subtilnímu tvoru, tomu duchu,
tak dokonce může převzít jeho tělo a jednat jeho tělem, i když to ve skutečnosti, no prostě tu druhou živou bytost tak nějak trošku vytlačí do ústraní. Jo. Potom je ta osoba opravdu posedlá duchem. Vidíme, že toto je běžná věc ve všech kulturách světa, že lidé mluví o duchách a do dneška potkáváme lidi, že na ulici, nebo dokonce někdy se píše v novinách, že lítali skříně, a, nebo že dědeček za ní chodil. Že jo. A to je běžná věc. Tento fenomén duchů je ve všech kulturách obsažen a samozřejmě to není úplně příznivá, jak bych řekl, skupina živých bytostí. Jo. I v Bhagavad Gita máme zmíněny tyto duchy, že Yanti Deva Vratá Devan, Pitrin Yanti Pitrui Vratáha, Bhutány Yanti Bhutejja, Yanti Matyajino Pimam. Krishna říká, ty, kdo uctívá Devy, polobohy, jde k polobohům, ti, kdo uctívají předky, jdou k předkům, ti, kdo uctívají duchy, jdou mezi takové bytosti a ti, kdo uctívají mě, budou žít se mnou. A tady to máme jasné, že kam se máme směřovat, jestli na kontakt s duchy nebo na kontakt s nejvyšším pánem. Takže samozřejmě každý oddaný ví, že duchové jsou nepřízniví a že nechce mít s nimi nic společného, ale i tak někdy můžeme být zlákáni něčím, co nám vypadá, že to je třeba i příznivý pro náš život, protože si třeba myslíme, že nebudeme komunikovat s duchy, ale právě s těmi dévy, že? S těmi polobohy, s těmi dévaty nebo s anděly. Jsou lidé, kteří si myslí, že komunikují s anděly a ti je vedou na duchovním životě a dávají jim nějaké rady a dokonce jim dávají třeba i nějaké schopnosti v životě. A nebo se potřebujeme vyléčit z nějaké nemoci, z které je velice těžké se pro nás uzdravit, tak už z beznaděje a s tím, že nechceme chemickou, že jo, léčbu z lékárny, ale chceme něco duchovního, tak si říkáme, tohle zní docela dobře. Že jo. Tady má pán, má kivadlo nějaký a komunikuje s nějakými hodnými anděly tam nahoře a pomůže nám. Takže tady je pár teda témat, který bych chtěl oslovit tady k tomu, ať už jsou to kivadla, nebo astrální cestování, nebo channeling, nebo potom křesťanské vyhánění ďábla a nasazování Ducha Svatého do akce. A léčení druhých pomocí Boží síly a Ducha Svatého. Takže to jsou všechno věci, které můžou být zmatení a někdy si můžeme říct, to zní zajímavé, to zní tak přesvědčivě, že tomu asi musel být Bůh. Ale není každý duch Bůh. A není každý duch svatý duch. Takže co se týče tady toho těchto věcí, protože vzhledem k tomu, že se pohybuji dost mezi různými druhy lidí a různými oddanými a různými Kršna friendy a lidmi, kteří koketují s vědomím Kršny nebo vážně praktikují vědomí Kršny, tak je vnímatelné, že existuje taková sféra osob, který se věnují vědomí Kršny a zároveň tak nějak trošku koketují s těmito věcmi, jako jsou kivadýlka a energie a posílání na dálku a léčitelství tohoto typu a astrální svět. No a je to něco, co je velice nebezpečná věc pro oddané. Takže je důležité, aby každý oddaný, tak třeba mnozí z vás, vám je to jasný a ani nemáte tyto schopnosti a možnosti a jste třeba velice přízemní lidé. Ale tyto věci jsou, oddaný by měl být pragmatický v těchto věcech. Ve skutečnosti je pár rozhovorů, kde se šlo Prabhupádu mluví jeho žáci a snaží se, anebo se optají nějací Indové a snaží se tam nějak rozvinout diskuzi na astrální cestování. Prabhupáda to vůbec jako se do toho nenechává vůbec zatáhnout. Žádným způsobem. Říká, jo, to je taky dobrá věc, může to pomoct něčemu. Vůbec. Říká věci typu, jo, to je halucinace. Nebo může být, ale to tam je to všechno přeházené, ty myšlenky a tak dále. A říká něco ve smyslu, vědomím Kršny se můžete vyhnout všem těmto odpadkům. A když se ho tam jeden in zeptá, jak je možné cestovat na jiné planety, tak Prabhupáda říká, no ne, v tomhle těle to nejde. On říká, ne, myslím astrálně. On říká, musíš se kvalifikovat, protože jsou lidé, kteří si myslí, že v astrálním těle cestují na různé další planety.
Problém je, že díky našim kvalifikacím jsou nám otevřeny jenom určité planety. A to nejsou moc vznešené planety, když to tak může vypadat. Takže problém, teď jsem teda odbočil od těch kivadel k tomu astrálu, tak to můžeme říct jako dřív. Problém je, že komunikace na astrální úrovni opravdu může existovat a existuje, ale proč o tom Védě Šrýmad Bhágavatam nemluví, že bychom se tomu měli věnovat, že by nám to mohlo v něčem pomoct, že na té subtilní úrovni něco dělat. Vůbec vlastně není to součást žádného procesu jakoby jógy, že jdeme prostě, pracujeme se svojí myslí, ale velice praktickým způsobem a snažíme se soustředit přímo na nejvyššího pána, který je nad hrubou hmotou i jemnou hmotou. A když člověk se otevře tady těmto věcem, tak právě často je víc otevřen i vlivu tady těch subtilních bytostí. A mnoho lidí, kteří mají tento dar nebo možná i prokletí toho, že mají tu schopnost astrálně putovat a cestovat a dělat tyto věci, tak mají často i tu věc, že jsou snadněji dostupné pro ty duchy, které potom můžou různým způsobem ovlivňovat jejich fyzický a mentální stav. A velice často potom tyto osoby trpí nějakou depresí, nějakým psychickým neštěstím, který velice intenzivně prožívají, anebo nějakou nemocí. A často ta nemoc je klasifikována jako něco, co vlastně člověk chodí po doktorech a vždycky mu řeknou, že o ničem neví, nic nemá. Jo, vypadá to, že je zdravý. To x takových lidí člověk může potkat, kteří mají takzvané autoimunitní onemocnění. Že? Takový, jako, že to není nic konkrétního, ale prostě jsou nemocní a umírají prakticky. Ale často tyto už skoro umírající lidé jsou pořád léčitelé, kteří na dálku posílají tu svoji pozitivní energii, aby někoho vyléčili. Takže tam něco nehraje. Jo, tam něco není úplně v pořádku. Takže tady, co se týče toho astrálního světa, tak za prvý, šástra nám nikde neříká, aspoň naše šástra, kterou my máme doporučeno číst, že bychom do této sféry měli vůbec nějak zasahovat. Šla Prabhupáda, když se ho na to ptali, tak to velice rychle od toho odešel a vůbec neřešil tyto věci a spíš to popsal jako věci, které mají spíš blíže ke snu, než k nějakému skutečnému nebo něčemu příznivému pro naše vědomí Kršny. A další věc je, že když je člověk takto subtilně senzitivní, tak ty subtilní bytosti mají často větší přístup na tu bytost a je to, jak bych řekl, no, nebezpečné pro jeho psychickou i fyzickou stránku. Takže je lepší s tím zbytečně koketovat, zvlášť v našem případě a zvlášť v Kaliuze. To, protože oddaní přicházejí do vědomí Kršny s různým pozadím. Že? My jako kluci jsme se taky snažili astrálně cestovat. Jo, a oddaní přichází tady s tím a začínající oddaní myslí si, že to je něco duchovního. A to se nás někdy drží. Někdo tam s tím měl třeba lepší zkušenosti nebo větší zážitky a drží se ho to. Jako někdo přijde třeba s marihuanou a drží se ho to nějakou dobu, že by to přece jenom někomu mohlo pomoct. Že jo, se Prabhupáda se taky ptali, můžou drogy nám pomoct na duchovní realizaci? Prabhupáda říkal, ne, uškodit. Je to všechno jenom halucinace, je to všechno velice jakoby špatný pro nás. Ale na jednu stranu vidíme, že to někomu otevře ten rozměr. Nepřímo, ale nemůžeme to doporučit jako proces, že? Aby jsme to tím zkusili. Takže podobně tyto věci, podobně oddaný může být připoután i tady k těmto věcem, kterým se věnoval většinou z kategorie těch New Age, ezoteriky, jo? Kde všechny tyto věci jsou jako považovány za stejně duchovní. Astrální svět, taky vadla a prostě komunikace se subtilními bytostmi a energie různé, že posíláme tu lásku do světa. Jo? Jako teď jsme komunikovali s člověkem, který do světa strašně vnitřně vždycky rozšiřoval lásku, ale ve skutečnosti sám ve svým osobním životě byl extrémně jako hněvivá a závistivá a nešťastná osoba. Že? A snaží se pomoct celému světu, aby mu dal lásku a cítí se, že je něco víc než ostatní, protože komunikuje s těmi subtilními bytostmi. Nebo potom existuje teorie, že ten, kdo zná svůj, taky jsem slyšel mezi oddanými, ten, kdo zná svůj minulý život, tak už vlastně proto odvozeno z toho, že Bharata Maharaj si milostí Kršny jako Jada Bharata pamatoval na svůj minulý život a jak v podobě Jelínka si taky pamatoval na svůj minulý život, to znamenalo, že jeho zrození už bylo poslední a dosáhnul dokonalosti. Takže z toho vyvodili teorii, že
ten, kdo si dokáže vybavit svůj minulý život, tak ten je vlastně už osvobozený, v tomhle životě dostane osvobození, to znamená, že je víc než kdokoliv jiný a měli bychom jako mu dát daleko vyšší úctu a respekt než tomu, kdo si nepamatuje na svůj minulý život. To reálně, bohužel, jako bylo zaznamenáno mezi oddanými tato představa a prostě někteří lidé tomu uvěří a na základě toho se pak dá velice dobře manipulovat s ostatními, že? Nebo jednou jsem slyšel jiný oddaný, říkal, přišel nějaký oddaný na návštěvu a říkal, tady je moc silný elektrický jakoby vlnění. A říkal, vy to jako cítíte? Ano, když budeš na úrovni Madhyama Adhikáriho, tak to budeš cítit. Madhyama Adhikári jako cítí tyto věci. Kde je to v šástře popsáno, že? A potom se můžeš stavit, že potom se toho dá snadno zneužít. A ty ještě nevnímáš elektřinu v tomto pokoji, já ano. To znamená, já jsem Madhyama Adhikári a ty jsi Kaniṣṭha, samozřejmě, protože ty to nevnímáš. A z toho vyplývají všechny tyto různé nesmysly. Takže samozřejmě, když to řekneme takto natvrdo, tak je to každému oddanému jasný, ale v těch subtilních podobách přece jenom tam může být nějaká připoutanost, anartcha, tady ty věci třeba zkusit. Nebo někdy nás k tomu dožene životní situace, že opravdu jsme tak nemocní, že nevidíme už jinou možnost, než zkusit nějakého takového léčitele, který nám prostě s pomocí nějakého kamaráda, že? Tak nás uzdraví. A ono to opravdu funguje. A ono nás opravdu uzdraví. Se opravdu může stát, ale není to zadarmo. Sutra Maharaj tady ty principy taky vysvětluje velice pěkně ve své eseji, která se jmenuje Hladový duchové, Hungry Ghosts, kterou máme někde přeloženou i do češtiny, ale musel bych to někde najít. Kdyby někdo měl zájem, tak mě může kontaktovat. Kde právě mluví o principu channelingu hlavně, jo? Kde to je, což je zase založeno na výzkumu nějakého karmího, který prostě zkoumal tyto věci a stal se vlastně předmětem toho toho ducha, jo? Který mu namlouval nějaké věci a tedy ty bytosti často vystupují pod různými jako jmény konkrétními, že? Andělé, jak to byly? Michael a Gabriel, jo, provází tady tyhle ty různá ezoterická, na tomto setkání nás bude provázet archanděl Gabriel a archanděl Michael. Nebo samotný Kristus, jo. Jak jsme teďka viděli, jeden taky střelený člověk mluvil na internetu o tom, že s pomocí tady těch subtilních bytostí, v jeho případě Plejáďanů, se dostal na druhou stranu měsíce, kde cítil velice negativní zlo a energie a chtěl tam vystoupit, ale zjistil, že nemůže, protože by tam ho to úplně jakoby... A jak spolupracují s Kristem a různý takovýhle věci potom člověk vytváří a stane se z něho prakticky blázen. Normální, regulérní blázen. Jo. Ale mnozí lidé tohle považují za duchovní a my můžeme mít tomu v nějakých formách taky sklon a potom můžeme přijít i s tím, že si ověříme třeba, že teda dobře, tak jsou teda jako subtilní bytosti, ale jsou dobrý a špatný, tak já budu jenom s těma dobrýma komunikovat. A jak to poznám? No, že se jich zeptám. Jo, seš dobrá bytost? Kivadlo říká ano, výborně. Kivadlo říká ano, jsem dobrá bytost. Je. Přijímáš Kršnu jako nejvyšší osobnost božství? Samozřejmě. No a tak to může říct kdokoliv, že jo. My ho ani nevidíme, my jenom vidíme, jak se něco točí. A uvěříme tomu, protože to jsou stejný živý bytosti jako my, který mají sklon podvádět a velice intenzivně a mají záměr, nekalej záměr. Že? A protože to je povahou ducha. Ve většině případů subtilních bytostí, tak ten duch potřebuje... Má svůj nekalý záměr, to je prostě v jejich povaze. To jsou hříšní osoby, které se dostávají do tady toho postavení a které s námi budou v první řadě komunikovat. Dévové je napsáno v Kaliuze, nenavštěvují tuto planetu Zemi. Polobozy sem nechodí nás navštěvovat. A když chodili, tak chodili navštívit svatý krále a ne přes kivadlo. Že? Nikdy nevidíme, že Maharaj Yudhishthir seděl s kivadlem a ptal se prostě Nárady Muniho, jakým způsobem má víst stát. Že? Ne, Nárada Muniho navštívil a mohli spolu normálně komunikovat. Akorát nestál na zemi, že? Stál nad zemí a mohli spolu normálně komunikovat, normálně mluvit. Takže tady tyto bytosti se ukazují za někoho jiného. Říkají, že jsou někdo. A to právě popisuje velice pěkně třeba ta eseje o tom channelingu od Suhotry Maharaj, kde je příběh vlastně toho člověka, který se setkal skrze to médium, nebo jak se tomu říká, s tím nějakým duchem, ženou, který mu namluvil, že je ve skutečnosti
A jeho přítelkyně z života někde ve středověku, z nějaké vesnice z Řecka, a že spolu budou mít milostný vztah a tak dále a tak dále. A vlastně ty duchové potom po tom svém médiu, nebo jak se tomu říká, prostě po tom kanálu, skrze který komunikují, z toho, skrze tu, toho, tak si chcou třeba něco užívat a žádá je, dej mi teďka něco, pivo, nebo chci si dát tohleto jídlo. Jo? A takhle dávají jako pokyn, protože se chcou skrze ně užít představují se jako někdo, ať už archandělé, nebo Ježíš Kristus, nebo Plejáďané, nebo jak se jmenuje ten Aštar Šaran, jo, nebo někdo. A my jim to uvěříme. A potom, ale on zjistil, ten člověk to zkoumal a studoval, zjistil, že ta vesnice neexistuje. Minimálně neexistovala v tu dobu, kdy jakoby mu ten duch říkal, že tam spolu měli ten milostný vztah a že byla černooká kráska a tak dále a tak dále. Takže on říká, a kdo teda jsou, když to nejsou pravý, kdo jsou tady tyhle ty bytosti? A takhle to zkoumal, dostal se zase k jinému člověku, který měl schopnost léčit. A on se ho začal ptat jakoby kriticky na tyhle ty věci, jestli tam není nějaká další věc, a on prostě s ním přestal komunikovat. Jo. A velice často se právě stává, že ten ghost si za to, a co tam taky popisuje, jsou tam hráč, že si za to vybere tu daň. V podobě toho, že tomu člověku se stane nějaká nehoda, že se stane mu nějaká psychická újma, že onemocní nějakou nemocí, prostě něco si od něj vezme. Nějakým způsobem, buď tímto způsobem, anebo to naplní nějakým jiným způsobem, ale jsme mu zadluženi a on bude se snažit s náma takto komunikovat a je to velice nepříjemný stav potom, z kterého se můžeme dostat. Pak existuje taky kategorie lidí vyhaněči duchů. Ale jsou skutečně v Indii vyhaněči duchů, dokonce i v Selamu si museli pozvat nějakýho, aby jim pomohl tam prostě se zbavit nějakého silného ghosta. Ale taky jsou ve dvou kategoriích. Jsou vyhaněči duchů, kteří vyhánějí jiným duchem. A pak nás zbaví nějakých subtilních entit, ale nalepí se na nás jiná, silnější subtilní entita. Takže to jsou všechno velice takové ošemetné věci a Prabhupáda, když se o tom zmiňuje, tak říká Hare Krishna mantra. Hare Krishna mantra je řečení, čistotnost, že být velice čistotní. To jsou všechno věci, které nám jako můžou pomoct a v různých situacích. A já chápu, že někdy se od ní můžou dostat fakt do situací, kdy jsou zdravotně na tom tak bídně, že už člověk zkouší cokoliv, jenom aby jim to pomohlo. Ale aspoň buďte opatrní a berte na vědomí toto riziko. Je to něco, s čím bychom si neměli zahrávat a měli bychom se držet té esence, té podstaty vědomí Kršny a toho, co nám šla Prabhupáda dál a toho, co nám po případě dává Ayurveda nebo nějaké jiné běžné léčebné metody. Takže jo, potom jsou lidi, kteří mají svoje anděly a ti je vedou a tím říkají, jako my máme jednu známou osobu, která má svého anděla a ten jí zakázal zpívat Hare Krishna Mahamantru. Zakázal nosit kantimálu, jo, dál způsobili jakoby situaci, že to začalo škrtit velice tu osobu, jo. Takže to jsou ty andělé, že? Velice příznivý bytosti. Ještě, prosím? Ano, člověk se k ním připoutá a bere, ono, je tam jednoduchá věc. Duch je jenom další mysl. To znamená, že s ním stačí pracovat stejně jako s jakoukoliv jinou myslí. On nemá žádnou jako další sílu. Ale zároveň, když jsme právě oslabeni, tak to může být velice těžký naopak s tou myslí jakoby pracovat, protože no, nemůžeme chytit a prásknout s tím vozem, že jo, dát tomu bombu do nosu a zlomit tomu ruku nebo něco, ale je to prostě, pořád to tam někde je. Jo? A i když tomu řekne vypadni, tak on pořád tam někde jako... Pořád tam někde je. A když máme slabou mysl, tak nás to může ovlivnit. A zvlášť, když jsme v hodinách určitých, že jak je popsáno v šástře, jak taky ve stejném zpěvu tady, když Bhutové a Pišáčové cestují s pánem Šivou, tak v těch dobách vidíme, že to je těžší tomu odolat. Že jsou prostě silnější. Nebo každý oddaný, nebo každý člověk může mít běžnou zkušenost s takovým tím běžným zkušeností s duchem, jako když má třeba zlej sen, že jo, v noci se probudí a cítí, že jsou přítomní a cítí, že to je těžký, jakoby je dát stranou, nebo nemůže promluvit, že jo, vidí tom, že tam, prostě to se může stát, to jsou takové ty běžné věci, kterých se můžeme snadno zbavit studenou sprchou, Hare Krishna mantrou, může to odejít a tak dále, ale pak jsou právě ty situace, kdy si, tohle to třeba nemůžeme tolik ovlivnit, nebo je to způsobeno místem, kde se nacházíme, že jo, které je tím ovlivněno, nebo nějakou
nečistotou, kterou jsme udělali, nebo nějakými našimi hříšnými činnostmi z minulosti. Ale pak je ta věc, že bychom neměli otvírat jim další cestu právě tady tím channelingem a kivadlama a komunikacima s tady těma entitama, astrálním cestováním a já nevím, všema posíláním těch různých energií na dálku někomu, co kdo my jsme, aby jsme někomu posílali na dálku energii a léčili ho tam prostě někde na druhé straně, jo, republiky nebo světa. A kdo my jsme, že? To ve skutečnosti, často jsou to jenom představy a pokud to nejsou představy, tak je to vliv většinou tady těhle z těch bytostí, které nejsou vůbec příznivý pro náš duchovní život. Vůbec. Ani pro náš materiální život nejsou příznivý nakonec. Protože je to všechno v rámci hmoty, to znamená, je to vždycky něco za něco. A není, nemá to, je to nula společnost duchovnem. Nula. Že? To není nic duchovního. Žádným způsobem nic duchovního. Je to čistě hmotná záležitost a temná hmotná záležitost. Blíží si se často černým praktikám. Že? Jako, když se teď se můžeme tomu dostat, jako jsou ty letniční křesťané, že? Různý protestantský sekty křesťanský, který dokazují komunikaci s Ježíšem tím, že druhé léčí, že jo, a ty lidi tam omdlívají a dostávají záchvaty a ty vyléčí se třeba i z nějakých nemocí. Vážných nemocí, ze kterých jim nikdo nepomohl. A já jsem potkal x lidí, kteří když mě vyprávěli ten příběh, který prožili, jak prostě se modlili k Bohu, aby jim pomohl. A on Bůh dal do cesty takového člověka a pak se tam dostali do toho místa a pak se zbavili rakoviny třeba. A pak se vrátili zpátky a zase dostali se do kontaktu s nějakým jiným člověkem, který to fakt potřeboval a jemu to taky pomohlo. Tak to zní jako, no to musí být Bůh. To zní tak realisticky, že to je fakt Bůh. Ale Bůh se neprokazuje, nebo Bůh není ten, kdo je, Bůh není doktor. Jo. Proč teda, když vyléčí ji, tak pro nerečené vyléčí i jeho? Proč dělá takovýto rozdíly a proč nakonec umře? Protože já jsem jednu takovou paní potkal ve Frýdku Místku a ta byla úplně z toho nadšená, říkám, on mě Bůh pomohl a nakonec prostě já jsem věděla, proč jsem do té Prahy měla jet, protože tam jsem potkala svého syna, kterou jsem 10 let neviděla a on prostě už byl na hranici smrti a já jsem ho vlastně zachránila, aby neumřel a on teda jako potom jako umřel, ale v tu dobu jsem mu jakoby pomohla. Tak co to je jako za zázrak? Tak prožil o 3 roky díl, že? Tak proč ho Bůh nezachránil i po druhé? A nenechal mu daleko delší život a aspoň nežil déle než ta jeho matka. Takže to jsou takové falešné náhražky. To jsou taky čistě, když se na to člověk dívá, tak vidí, že tam je vliv zlýho ducha, určitě ne svatýho ducha. A ty lidi potom mají záchvaty, úplně typický symptomy toho, kdo je posedlý duchem. A jen tomu říkají, že to je duch svatý, kdo teď do tebe vstoupil. To je Ježíš Kristus. Ten tě teďka tě léčí, teďka tě uzdravuje. A ty duchové opravdu, ty subtilní bytosti můžou mít opravdu tu sílu, že naše tělo uzdraví. Ale pak si vlastně vyžádají kontrolu nad naším životem tímhle tím způsobem. Takže neměli bychom být zmateni, že někdo někoho vyléčí a teďka je napojený na Boha. Jako tady máme tolik doktorů, kteří dokážou vyléčit tolik nemocí, to neznamená, že jsou bozy. Že? Nebo Sai Baba dokázal vykouzlit hodinky, že jo? Bůh, protože to nikdo by to dokázal, že jo, takový krásný hodinky. Co to bylo, Casio, nebo měli jinou značku, nevím. A, co? Rolexy, jo. Takže jako, to je kvalita. Prach, který léčí, že? A to není kvalifikace Boha, to každý šarlatan, jak říkal kdysi Prithivardhan Maharaj, ještě v dřívějších dobách, tak říkal, že... Říkal takový příběh, že tam je ještě jeden člověk, který umí to stejný, co se znal s tím Sai Babou a přijel za ním, řekl, hele, teď to jsou všechno triky, teď já to umím taky. Ale proč lidem říká, že jsi Bůh na základě toho? Jo? To jsou určitý jako věci, které člověk může mít. I může mít i mystickou sílu. Kardama Muni vytvořil lítající palác. Nebylo to důkaz, že je Bůh. A my jsme, někdo udělal hodinky. I kdyby opravdu vytvořil, což neudělal, že? To je jasný. Ale i kdyby opravdu, to není důkaz, že je Bůh. I kdyby dokázal číst naše myšlenky, to taky není důkaz, že je Bůh. Má jenom určitou mystickou schopnost. Že? A tady tyhle ty subtilní bytosti mají určité mystické schopnosti. Jo? A zároveň naše mystické zážitky, o kterých si myslíme, že jsou, jak jsou mystické, Prabhupada je taky komentoval, že to je kvůli tomu, že se ty myšlenky v tady těch stavech skládají jedna přes druhou, tak to vypadá velice mysticky. Ale ve skutečnosti je to jenom chaos našich myšlenek.
že my někde letíme a teďka nějaká záře a vypadá to úplně excelentně, je to úplný science fiction a říkáme si, jo, to je svět, to je existence, to je ten, ta skutečná jakoby úroveň, že jo, života, kam bych se chtěl zase vrátit. A to je jenom pomatená mysl často, jo, protože na té subtilní úrovni to funguje úplně jakoby nekontrolovatelně. Takže to je věc, která by nás neměla zmást a neměli bychom si myslet, že to je nějaký důkaz Boha. Jo? Tam říká na tom jednom videu, určitě, že jste to všichni viděli, protože to tak proběhlo mezi oddanými, to jedno, tak říká, to je, on si vybral tebe, aby se do tebe nastěhoval, říká té malé holčičce. Jo? Samozřejmě říká jako, že Bůh, ale vypadá to zjevně z toho, že někdo úplně jiný se tam nastěhoval. A tak to opravdu je. Oni si tě vyberou, aby se do tebe nastěhovali. Jo? Takže ve vědecké kultuře se klade, znovu zpátky se vrátíme k tomu jádru, je, že se klade důraz na to, aby člověk ve skutečnosti se ubránil vlivu tady těch subtilních bytostí. Je to součást běžného života. A proto, když třeba právě si třeba v jižní Indii člověk neumije nohy po jídle, tak oni mají jakoby nepříjemný pocit z toho, že vlastně tam šíříme vliv tady těch subtilních bytostí, které budou vlastně přitahováni tou nečistotou, kterou šíříme. A to potom bude nepříznivý pro tu rodinu, ať už se může, jo, jakýmkoliv způsobem. Někdy to může být velice jemným způsobem a někdy velice hrubým způsobem. Ale ve védské kultuře se snaží opravdu vyvarovat tady těchto věcí do maximální míry, aby byly úplně čistí od vlivu subtilních bytostí nad člověka. Je to často zmiňováno právě v tady těch pravidlech čistoty a ten nejvyšší. O čem, co musíme dělat, samozřejmě je ta vnitřní čistota, kterou získáváme čistým následováním a procesem Hare Krishna mantry. Že? Ale někdy se nám zdá, že to nemusí fungovat. Protože naše zpívání Hare Krishna mantry nemusí být zas až tak čisté a tak přímé, ale to je jediná metoda. Když nefunguje Hare Krishna, tak funguje Narsimhadev. A když nefunguje Narsimhadev, tak funguje Prabhupád. Tam je vždycky respekt od každého. Takže tam bychom mohli jít jako do různých detailů a příběhů a zážitků a toto nechci k tomuhle tomu jít. Já jsem chtěl vlastně jenom tak dát do světa tu myšlenku, aby byla, tak, aby od ní mohli zvažovat a vzít ji v potaz, že koketování s astrálním světem, koketování s kivadlama, s léčením, se subtilními bytostmi a tyto věci, tak jsou veli... Reiki? Dost často. Oni to třeba spojují s pránou, takzvaně. Ale je v tom zase vliv už něčeho dalšího. Jo? Takže to jsou věci, které by prakticky ve svém životě neměl řešit a měl by se od nich distancovat. Jo? Měl by se od nich distancovat a věnovat se procesu takový, jaký je a ne sem tahat, že tady ty New Age praktiky, které ve skutečnosti jsou ovlivněny tady těmi subtilními bytostmi, kteří jenom parazitují, že? Na ostatních lidech. No a neslinta tu noci, no. To je někdy těžký, co? Se vrátíme k tomu verši. Ale nevadí, to se pak ráno, aspoň se ráno vysprchovat. Ideálně tou studenou, tedy jo. Ta teplá není úplně to, tak funkční. Studená je... Ta čistí to subtilní tělo hlavně. Jo, studená sprcha. Někdy to vidíme. I to děcko, když někdy posedlí duchem, že někdy to tak vypadá, prostě křečí, ječí. Studená voda prostě osprchovat a ono se sklidní rychle. Že? Nějaký otázky? Já bych měl otázku, je to s karmou těchto lidí, kteří jsou pod vlivem těch subtilních bytostí a něco spáchají, jestli to jako jede na nich, protože oni to vlastně nespáchají jako oni. Jo, jak je to s jejich karmou, když se nechají ovlivnit? Upřímně řečeno, nevím do detailu. Zákony karmy jsou spletité, pak ti dám no, řekni. No, on Bhaktivikář Maharaj tohle přesně vysvětloval lekci, že nezahrávajte si s těma subtilníma bytostma, protože oni vás ovlivní, ale karma je to vaše. OK. Takže... dělají ten čin, ale karma je naše. Tak to je drsný. Tak je to tvoje karma. Takže znovu, kdyby to nebylo slyšet do mikrofonu, tak Bhaktivikář Maharaj vysvětloval, že subtilní bytosti, pokud pod jejich vlivem něco uděláme, že oni nás ovládnou, tak oni nás ovládnou, ale karma jde na nás, na naši hlavu. Takže o to je tam větší inspirace si dát pozor. Tady OK.
Není pánem těchto bytostí právě Šiva? Jaký je rozdíl mezi působením duchů a kvalitou nevědomosti? Pokud člověk pronáší mantry, jak reagují tyto bytosti? V Bhagavad Gítě se píše, že z hněvu povstává chtíč. Za ten hněv můžou tyto bytosti? Je tam... Kdo to je? Abych viděl, komu odpovídám. Je to Milan Gunnar. Milan Gunnar, dobře. Takže jedna věc je, že za to nemůžou tyto bytosti a nemůžeme to svádět, protože my jsme taky v kvalitě nevědomosti, že? Nejenom oni. A ne každá živá bytost v kvalitě nevědomosti je ghost. Ghost, duch je definitivně v kvalitě nevědomosti, ale to neznamená, že každý, kdo je v kvalitě nevědomosti, je duch. Takže v tomto kontextu my jsme taky takový duchové ani. Mentalitu máme podobnou často. Jo? Takže si za to můžeme sami, samozřejmě. Jenom většinou v životě v kvalitě nevědomosti je tam ten vliv těch duchů automaticky přítomen a je to vlastně kombinace a spolupráce vzájemná. Jenom prostě ta daná živá bytost si za to nese zodpovědnost, která je v tom daném těle. A pán Šiva jim definitivně vládne a jak ním milostivý, to znamená ta milost, kterou jim dává, je ve skutečnosti to, že jim umožní získat lidskou životní podobu a narodit se právě v době, jako je tato, Kali Yuga. Jo? Specificky se do lidských podob dostávají živý bytosti, které jsou z kategorie Préta, Pišáča a Bhuta a ti potom jednají velice hříšným a nízkým způsobem. Prakticky jsou to ti duchové. Jo? Takže mezi námi jsou a možná mezi nimi jsou někteří, kteří byli inspirováni čistou oddanou službou a stávají se oddanými Kršny. To taky je možný. Jo? I duchové můžou být osvobozeni, jako je popsáno v příběhu o Gokarnovi. Že? A kdy ten duch dosáhl osvobození nasloucháním Bhagavatamu. Takže i oni se můžou očistit. Všichni se můžou očistit. Ale věc je taková, že, jo, že tyhle ty subtilní bytosti, že to není jenom, že za to můžou oni. Jo. I my jsme v tamasu, na nás působí. Takže když se chtíč mění v hněv, tak to není vliv duchů nutně. To je vliv kvalit hmotné přírody. Jo. To je jasně popsaný. A jestli na nás přitom ještě působí další subtilní bytosti, které nás do toho trošku tlačí, možná ano, možná ne. Ale jo, tak ještě něco k tomu. Jo, jo. Tak definitivně to očišťuje a mnoho z nich to odpuzuje, když zpíváme mantry, protože to jsou věci, které přichází z jiných kvalit hmotné přírody a přirozeně s tím nejsou slučitelné. Prabhupáda vysvětloval, pokud jsme kvalitě dobrá, kvalita nevědomosti, to se odpuzuje, tam vzniká reakce. Pokud je to kvalita nevědomosti, to se přitahuje. To znamená i na této úrovni, když je to vlastně mantra, která nemusí být nutně úplně transcendentální vibrace, jo, může to být jako Hare Krishna mantra, může to být mantra védská z véd, které jsou často karmakánské, tak už jsou jako ty mantry v kvalitě dobrá, jsou to komunikace s jinýma živýma bytostma z úrovně nebeských planet a ty duchy to přirozeně odpuzuje a nejsou k tomu přitahováni. A proto tyhle osoby jsou potom čistší a nejsou pod vlivem tady těchto nepříznivých bytostí. Jo? Proto se taky v domácnosti dělají jagy a dělají oběti, zpívají mantry. To všechno očišťuje atmosféru. Lastura, že? To je taky odpuzuje vliv subtilních bytostí. Ve Mápuru nebyl ten oddaný Prabhupádu, který byl z nějaký tý tam, no prostě z Indie a troubil na lasturu vždycky večer, když byla ta období stmívání, aby právě zaháněl ty duchy ještě nějakou incense nebo něco a dokázal troubit tak, že nepřestával. Že pořád troubil. Jo, že dokázal prostě pořád jak vlastně pořád jako troubil na lasturu. Takže zvuk lastury, zvuk zvonku, všechny tyhle ty věci jsou velice příznivé. A pak zvuk pískání třeba, jo, když si zapískáme, tak to zase naopak přitahuje duchy, že? To je řečeno, že to prořízne éter, ten zvuk, a ten duch může vstoupit s tady tím způsobem vlastně do té osoby. Jo? Takže nejenom skrze slintání, ale skrze taky třeba pískání, takhle tady tyhle ty odporné zvuky a zrcadlo se taky říká, že jo, že je brána pro duchy, proto velký zrcadla nejsou úplně příznivý. Zívání, jo, to tady bylo taky, vlastně i v tom přímo verši bylo zívání.
To jsou věci, které přitahují a prostřednictvím kterých nás duchové mohou ovlivnit, a pak jsou věci, které přirozeně odpuzují, což přirozeně ta nejsilnější věc je zpívání manter a Hare Krishna Mahamantry a kirtan, že a zvuk prostě mrdánk a kartálu a lastur, to jsou všechno věci, které očišťují atmosféru. A okamžitě, jakmile to člověk dělá, tak cítí, že atmosféra je očištěna. Jo? A ještě další věc je potřeba, teda když už tady mluvíme tak dlouho o tom, vědět, že tři bytosti přichází okamžitě, když se o nich začne mluvit. Zajímavá kombinace. Ženy, duchové a hadi. Když na ně začneme myslet nebo o nich začneme mluvit, tak okamžitě jsou přítomní. U těch duchů je to obzvláště rychlý. Když teďka budeme mluvit o zmích, tak se pravděpodobně maximálně objeví zmije s dvouma nohama. Ale duch okamžitě je přítomen, takže není třeba dobrý vyprávět si o duchách večer před spaním, jo, a tak. I když to je lákavý často, že někdy příběhy slyšet, ale nemusí to být úplně nejpříznivější pro nás. Takže tak, zpívejme Hare Krishna, vedme čistý život, uctívejme nejvyššího pána a život bude krásný a hezký a možná nebude zase tak krásný a hezký, ale bude úspěšný minimálně. To je podstata, že? Půjdeme zpátky ke Kršnovi. Ke ještě něco dalšího? Od vás? Nebo z éteru? Tady jenom jeden daný píše tak jako řekl sarkasticky. Mě zase zajímá, jak se dostat astrálně na Góloku nebo aspoň na Vaikuntu. Jo, tak dobře, to je hezký. Kdo se ptá? Tribanga Prabhu. Jo, jasně, jasně. Okay. Tak tomu je to jasný, že to je nesmysl. A pro ty, kterým to není jasný, tak těžko se dostat astrálně, když astrál znamená subtilní, jemnohmotné tělo, že dostat do duchovního světa. Tam můžeme jít pouze duchovně, nikoli astrálně. Takže když astrálně něco vidíme, tak je to zase něco hmotného. Že? Některým lidem se vyjeví prostě různí polobozy, třeba komunikují s Šivou a Brahmou a tak dobře, no, a nebo s Višnujem. Ale na astrální úrovni to, ten je pouze na duchovní úrovni a pak to má většinou určitý dopad. Vidíme, že ty osoby, které měly tuto vizi, tak potom ztratili chuť do užívání si smyslu. To je jeden z testů. Ještě mě napadla jedna věc, se vlastně může taky odehrávat mezi oddanými, že se, nebo osobami, které mají nějaké zkušenosti, nebo třeba někdy viděli něco, takže že se zjeví bytost, která vypadá jako Kršna. Jo, je to tak, no. A jak rozpoznat, jestli je, nebo není? Když se nám zjeví Kršna v astrálu, nebo v nějakým snu, nebo v nějaký naší haluzi, kterou máme. Nebo na nějakém tripu, který jsme si dali. Jak se to jmenuje? Godly trip, nebo teďka o tom mluvil taky hráč na lekci. Ne, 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 ten dobrý právě, duchovní trip, boží trip. Měli bychom být, když se nám zjeví Višnu, Kršna, a kouká na nás, nebo na nás mluví, nebo něco takového a máme z toho obrovský zážitek a chodí za náma pravidelně ještě třeba. To se taky stává, že za náma chodí pravidelně. To bychom měli být velice skeptičtí a velice kritičtí k tomu zážitku. Zvlášť pokud jsme se po tom zážitku nezbavili připoutanosti k omamným látkám, k sexu, ke smyslovému požitku různého druhu. Pokud pořád přetrvává, tak to nemohlo být Kršna. Protože když se dostaneme s Kršnou do kontaktu, který je svrchovaně čistý, tak automaticky už nechcem nic jiného. Vidíme Prahlad Maharaj, když skontaktoval Kršnu nebo Dhruva Maharaj, tak okamžitě veškerý zbytky nečistot prostě byly, veškerých motivace, které měli, všechno zapomněl. Už nechci nic jiného, jenom tebe, Kršno. A nechci k tomu ještě trošku pívá nebo ještě trošku nějakého požitku, jo? Ale chci jenom tebe, Kršno. Jenom tebe. Takže měli bychom být velice opatrní, velice skeptičtí a ten výsledek můžeme poznat, jestli jsme duchovně pokročili a máme tuto kapacitu, je, že máme neutuchající chuť zpívat Hare Krishna Maha mantru, neutuchající nechuť ke smyslovému požitku a neutuchající sílu a intenzitu nasazení do mise Šrily Prabhupády. To by měl být potom jakoby výsledek nějakého, tak můžeme hodnotit náš duchovní pokrok. A ne tím, že si se nám o někom zdálo, nebo někoho jsme viděli. Samozřejmě pokud se nám zdá nevinnej sen a v něm většinou Prabhupáda zmiňoval, uvidíme duchovního učitele, nebo Šrilu Prabhupádu, tak bychom to neměli brát na lehkou váhu. Ale zase opatrně, protože někdy se nám zdá o duchovním učiteli a pak z toho je nějaká taková nepříjemná najednou situace, že vidíme, že to nebyl duchovní učitel.
že tam je vliv právě tady těch duchů, kteří prostě tímto způsobem hrajou roli. To prostě je taky v jejich moci. Vidíme, když Kršna bojoval s Šálvou na jeho létajícím talíři, tak on vytvořil iluzi jeho otce, kterého tam zabil. Jo? A vytvořil tuto iluzi. Takže tyto iluze jsou možný a my na naší úrovni to nemusíme být schopni rozlišit. Takže velice opatrně se subtilními zážitky a se subtilním světem. Velice opatrně. A když budeme očištěni a budeme to, tak můžeme vzít. Když potkáme ve snu Prabhupádu a on nám řekne, přeji si, abys rozdával knihy, tak kýčaj, samozřejmě. A neměli bychom říkat, zdálo se ti už o Prabhupádovi? Ne, jo. To znamená, že jsem jako, že Prabhupáda ke mně má jako víc, jakoby, jo. A potom toho můžeme, no dneska mě Prabhupáda v noci říkal, že bys měl dneska uklízet záchody ty, jo, a mě říkal, že bych měl já studovat víc a neměl bych dělat moc tolik té fyzické služby. Nebo nějaký takovýhle spekulace, že jo. Takže bacha na, pozor na halucinace, jo. To je, my jsme hnutí pro vědomí Kršny, nikoli hnutí pro halucinaci Kršny. OK? Aha. Prostě to není jako jen tak, že se něco zjeví. Jako... Není to jen tak, no. To je... Tady ještě jedna... Já jsem viděl, že to rozpoutá. Je tady ještě reakce k tomu pískání. Tak to potom vibrace mobilních telefonů a internetového spojení prořezává éter mnohem více než pískání, takže telefony a už duchové jdou. Jako definitivně to vliv určitě nějaký bude mít. V šástře jsem o tom nečetl. Protože nechci tady spekulovat, je to do nějaký míry určitě spekulace, ale minimálně ten způsob, jak jsou postaveny všechny tyhle ty zařízení, jak nás ovlivňují, tak definitivně je to vliv nižších kvalit hmotné přírody. Proto vesnice, kráva, mléko, obilí, to je kam chceme, ale ty věci používáme samozřejmě, využíváme Šrila Prabhupáda, taky využíval moderní technologie a dneska už to ani jinak nejde, ale zároveň chtěl jako se vytvořit podmínky, aby jsme mohli žít i bez toho, aby jsme na tom nebyli závislí a definitivně na, to bude mít vliv na naše jako vědomí. A když budeme mít silný vědomí Kršny, tak a opravdu silný vědomí Kršny, tak nás ti duchové neovlivní. Když tady bude nějaký přítomen nebo něco, tak člověk tomu dokáže odolat. Takže to neznamená, ty duchové jsou všude přítomní a pořád nás nějakým způsobem budou kolem. Takže i tady. Takže, ale je to fakt. Jako na jednu stranu vliv kvality vášně nevědomosti bude přitahovat a je to vesměs, ten internet je taková houstařina, že? To je prostě, pořád někoho sledujeme, televize taky, pořád někoho, žijeme životem druhých lidí, jo. Sledujeme, jak někdo jiný dělá věci, kterými normálně děláme, ale dělá to prostě s nějakou hezčí ženou, nebo to dělá v hezčím prostředí, nebo v nějakým zajímavějším, tak na to koukáme. A koukáme se, lidi se dívají na seriály, že? Nebo jak se tomu říkají, novely, že? Telenovela. To už je člověk ghost prakticky, když jako se kouká na telenovelu. Není to tak? No. Co? A pak se o tom baví ještě. Viděla jsi toho Pepka, co to udělal? On jí udělal takovouhle věc, kdybych tam byl, tak já bych ho normálně zlískal. To jsem teda zvědaj. No to není možný. A teď na to koukáš a tam prostě to už je... Nebo sledujeme někoho jiného, že jo, jeho profily a díváme se, co dělá a myslím, aby jsme žili normální život, takže... Snižme tady ty věci, používáme je, abyste se mohli dívat na naše lekce, ale budeme radši, když přijdete sem a budeme to moct vypnout. Tady jedna věc, která jenom připomíná to, co jsem jako v podstatě říkal, a to je to, jak Prabhupáda reagoval v těch jakoby, situacích, kdy třeba i oddaní přišli s tím, že nemají nějaký zážitek. Tady jednou řekla jedna dáma Prabhupádovi, že když čentuje, tak vidí magické zelené světlo a Prabhupáda jí odpověděl, čentuj dál a světlo. Jo, to je známý příběh, ano. Vidím světlo. Vždycky si člověk vidí, myslí, jaký mají mystický zážitek, že? A někdy je to těžké, aby člověk neodradil, protože oni jako začínají s Hare Krishna mantrou, ale ještě jsou trošku jinde, takže mají ještě nějaký haluze. Takže přitom vidí něco všechno a myslí si, jak je to duchovně. Ty je nechceš jako úplně spálit, takže chceš jako inspirovat, aby pokračovali dál, ale zároveň je nemůžeš živit v tom, je, no tak to je úžasný, to už určitě, jako, to už je záře Vaikunthy, to jsou ty smaragdy z těch bran. Ale dá se toho definitivně dobře zneužít? A dobře na tom postavit si uctívače a následovníky. Jo? Jim trošku zalichotit a říct tohle a s tím se pěkně pracuje. Takže to je další věc. Manipulování s dalšími lidmi skrze tady to je další oblíbená kategorie pro činnost mnoha lidí. Hare Krishna, Šrila Prabhupáda ki jai.